Jak víte, máte to tolik za sebou. Zkazal jsme všechny loviska. Podívejte se. Město potřebuje hrdiny. Jestli se nějaký neobjeví, město skončí v troskách. Hrdina. Zlo. Zlo. Trošku by ponožka poradí. Ale něco potřebuje hrdiny. A to jste vy. Vy se budete utkat. Ten garmat. Vy se můžete utkat i s někým jiným. Postaňte. Hlavně žele. Nech to na mě. Jdu pospátku. Tak jenom dozadu. Sakra. Co baví? Někdy neobjevujte zlo. No, já vám ukážu, kdo je tady pořádný svítil. Sakra, tady se to zatmavilo. To nezapálí už. Daleko. Teď je to, kdo mi nemusíte vidět.